Tak čau lidi, zdravím. No, když jsem hrál offscreen, tak se mi stala jedna nemilá věc. Hold mi sem vlítnul čupka zombíka, proměnil mi mý vesničany a teď jsou mrtví, úplně mrtví. Skopal bych ho z mrda. Jelikož ale potřebujeme nějaké přísady, jak jsem to tady trochu osvětlil, a vyhlašuji loveckou sezónu. Už je tma, večer a jdeme si zalovit nějaký zmrdy. Máme luk, nějaký pár... čupra! Tak, možná to tady to ještě trochu osvětlím. Protože nějak se tady nechce probíhat to v noci. A už mám jednu mrkev z těch vesniček mě aspoň padlo. Aspoň něco novýho. A nějaká čupka tady po mně střílí. Já se s nima utkám tady nahoře a tě větší sranda. Nebo budu sniperovat, taky možnost. Kde mám ty šípy? Jo, dobrý, už jsem myslel, že jsem úplně slepý. Tak. Ne. Ty idioté! Teď abych to stavěl celý od znova. A já si vás podám, když jsme si. Pavouk si myslí si, hodně si myslí. Ty si taky hodně myslíš. Tak. A teď to půjde opatrně. Ano, já vím, že vás lakuju, ale to trochu k tomu patří. Tady jsem udělal nový sloupy, myslím si, že je to docela hezký. Já mám v sobě šíp, čupka pes. Myslím si, že je to hezký, ale možná na tom ještě zapracuju. No a teď tady najednou... The fuck. Cípni. Shit. Chytej. Viděli jste to přesně do voka, ale totálně jako přesně. Tak kam jsem to dostal tentokrát? Furt jenom do té ruky, jo. Mrkev! To pak zasadíme. Možná potom. Bum. Osvětlujeme. Je tu tma, já se bojím tmy. Možná dneska ještě budeme něco přistavovat, nevím, ale pak tohle musím opravit, protože mě to vážně naštvalo. Začíná se nám chýlit. Ke dni. A oni tady nejsou. Tak pojď si. Headshot. Jo, dobře. Tady to mě baví. A chtěl by to už... Musíme nějaký diamanty a nějaký obsidiant. Aby jsme šli do nedru a něco postavili. No, nepostavili, něco udělali. Koho nalákám na mrkev? Je ne. Taky o mě neví nějaký moc velký zájem. S ní si taky nemůžu. Takhle. Hold nebude v obchodování, což mě taky dosti naštvalo. Chcípáku! Teď jsem si to tady zašlapal. Vy jste dobráci. Chcípni! Tvoji hlavu si vyvěsím nad zeď. Pojď sem, ty chcípáku. Chcípneš? Tady je nějaká tma, nemyslíte si? Tak osvětlujem. Už jeden. Nebo začíná den. A já, abych to kvůli těm kreténům celý opravoval. Čau slepice. The fuck. Jdem se kouknout tamhle to vypadá zajímavějc. Krypár. 2. Přived si z bráchu. Chcípni bolestivou smrtí. The fuck. To jsem nevymyslel. Aha, on buchnu tady. To je retard. Nevím proč, ale ty creepři mě serou. Či by byl tamhle další? Není. Furt někdo.
Tak jdem po zombíkách, to byl náš původní, nebo aspoň můj původní cíl. Je skopat, abych měl nějaký věci. Z nich. Zmeci. Jsou chudí. A já si udělám nether bránu. Tady mám lávu, tak pak něco naberu. Potřebuju šípej. Pírko. Maso. Zombie. Ten polez. Ještě někdo. Kdokoliv. Slepice. Tak běž. No. Co mi dala? Aha, tam i tady je maso. Budeme mít co jíst. Aspoň něco. Tak, vrátíme se do baráku, něco opravíme, a když tak přistupíme. Jeskyně. Co my jsme se ale mohli jít podívat. Co je tady? Nic. A těžíme, budeme mít nějaký flinty. Jo, flint. Hop. A ty zvuky mě někdy dohání k šílenství. God. Voda. Ale vypadá to tady zajímavě. Netopír! Pojď sem, ty chcípáku! Ty ksindle, pojď sem! Zabiju tě! Dostal to. Jen tak z principu jsem ho musel zabít. Plav. Říkal by to železo, vůbec žádný nemáme. To je hrozný tady s tím. Ale aspoň to vydrží dlouho. Ono z toho padá víc. Tak hop. A jdeme domů. Tady to nemá šťávu. Co vyhodíme? Tady z toho udělám tohle. Jsem ho natěžil, někde tam byla u vody, tak jsem to tam vzal. Hop. No jde. A ty vesničani mě serou. To už je jedno. Hop. Takže, kde se co zničilo? Tady. Shit. Tohle aspoň. Zákra. Tady to mě štve, to obracení. A nějaký základ logicky to musí mít. A já teď nevím, jak jsem to tady měl. To je milý. Strana tady zase celý díl, že tady budu opravovat nějaký píčmeny. No, dám tam tohle. Hop. Dobrý. A já už zase nevím, jak to tam bylo. Aspoň, že to dřevo tady mám nějaký, musím pak nějaký natěžit. Ať to funguje, nebo se z toho zjebu. No, takhle to tady nějak bylo. Tak. Tady to asi trochu. Takhle to tady skopu. Že by takhle to vypadá docela hezky. A na vrchu dám tohle takhle. Ať máme nějaký výhled. Tak.
Jdeme zasadit tu kravinu. Až se ještě nějak naházím ty věci. A jsem si ještě rozdělil nějaký ten pracovní materiál. Hop. Si tady uklidíme nějaké věci. Vezmeme motiku, jestli nemáme. Tady máme motiku. A já si myslím, že bychom pak mohli začít stavět ještě něco jako podobného, ale na vídy. Ale to se ještě uvidí. Já jsem si tam měl možná vzít jak se tomu nadává, oumíl. Aby nám ta mrkev vyrostla rychleji. Toho zase bude. Op, to už toho máme sták, jo. Zase jeden čas budeme mít co jíst. Tak teď aby se v tom prase vyznal. Já teď něco nějaký... Jo, mám, dobré. To vypadá zajímavě. Já si tady proto udělám zvláštní oddělení. Už mám 6. Toho máme 14. Dobrý. Makaj. Tak já se tady zatím tady takhle si udělám na pár. Takhle je to souměrný. Doufám, že tam ta voda došáhne. Zkusíme na to nalákat ovci. Tady byla někde nějaká ovce. Tady je. Ovce, jdeš na mrkev. Chceš mrkev? Nechce mrkev. Kdo žere mrkev? Vím, že brambory by měly snad žrát prasata. Hej, debile. Podkopu to pod tebou. Tady je. Aha, takže za mrkví jdou prasata. Tak je rovnou asi dovedu... já to tam nemám připravený, sákra, tak nic. Jdeme to máme připravit. A v tom případě teda nevím, jak to funguje. Tady s těmi věcema. Počkejte. Jsem zpět, pardon za mírný vyrušení, tady jsem musel něco ještě dodělat. Takhle konci uděláme nějaký ty ploty. Ale jsme to mohli dodělat a vzít tam ty prasata a konečně začít fakt rozmnožovat. Hop. Ale tak uděláme ještě tu branku, mě to přesně mi to vyšlo. A vím, že ještě budu muset dodělávat. Hop. Co slepice, máš tady někde bránu? Nemá. Pojdu, já se konečně vypnu Skype. Jsem za stůl, pardon za jiný vyrušení. Jo, tak já si jdu udělat ještě jednu tu bránu. Pak by to chtělo najít někde. Co to dělám, sakra, jsem úplně mimo. Dneska jeden blbec, to je hrozný. Tady s tím vším. Co? Jo, to je čudlík. Ze dřeva. To je zajímavý teda. Čau slepice. Tak jdem zase na lov, lidi. Ať je
sranda. A já než zkusím sem nalákat nějaký ty prasata. Ano, já vím, že je mám v tamtýho hráce, ale to taky bude dobrý. Nahoru je bude dostat docela zajímavý. Hop, hop, hop. Jak jdou hezky? Kde máš kamaráda? No, pojďte, nespadněte. Dobrý, takže jdou sem. Pojď, jedno. Ty prase blbý. Tudy. No, tudy, pojď. Furt. A trochu líp by mohli je naprogramovat, aby šli tou bránou. Pojď. Vejdi. Prase jedno blbý. Proč tvůj kamarád šel v pohodě a ty musíš dělat takovýhle stupidní problémy. Já mu to tady odkopu. Pojď. No pojď. Že já tě tam nakopu. Prase. No pojď za mnou. Tak je hodný. Tak. A dělejte si, co chcete. Takže se koukám na naši rozhlednu, úžasnou. Luk nemáme. Tady uvidíme nějaký ten bordel, co u sebe máme. Tohle. Ono teoreticky jedno, co tady mám, když chcípnu, tak prostě konec. Ale to je jedno, to je vedlejší. Takový kraviny. Dobar, jeden mi zbyl, to je cool. Já si to normálně napíšu tady, co vždycky chci udělat. Kurňa, co to ještě pak musím opravit. Krypár. Jo. Hejt. Aha, jsem vyhodil luk. To je dobrý. Nevidím nic, nevím jak vy. No tak, kde jsou další, teď před chvílí jich tady bylo plno. Hele, vidím pavouka. Pes. Já nemám kosti, da fuck. Aha, creeper. To je rasistický potext, to je spiknutí. Tak já si jdu pro meč. Ne, nemám u sebe. Já snad budu odstřelovat ty zmatky. Železo, nemám železo, hele železo. A potřebuju dřevo. Mám, dobrý. Mohl by nějaký zombík dropnout, jako. Nevidím. Už mají malý, hele, oni se do toho padají XP, jo. Už mají malý prase. Sem stejně nevylezeš. Jsem velký sniper. Shit. Já spadnul, jsi škreten. A já tady mám ten svůj šíp. Trefili mě? Netrefili mě, jsou to blbci. Zomboň! Na něj! Já! Tak se na ně musí. A já možná mám proust. Ale já bych zase byl smutný, že mi skapal.
Pojď sem. Urvu ti hlavu a narvu ti ji do prdele. Já! Tobě urvu nohy a narvu ti je do hlavy. Já, chcípni. Za chvilku si budu moct udělat TNT. Ovce. Zomboň. Pravidlo Minecraftu, nepřestávat se hejbat. Teď si ani nevěděl, jak se skapal. Skeleto, ne, to je strom. Creeper. Zomboň, proti něm se mi jít nějak nechce, tamhle je další kretén. Ne, zase to je nějaký divný, ale to je jedno. Časem tomu třeba dám tvár. Počkej, koho můžu zabít? Tohle asi nebylo nejgeniálnější. Jsou chytrý nápady a jsou blbý nápady, no. Tohle je toho. Jo, tady ještě se něco vytěžíme. Tady jsou nějaký ty blbci přijdou. Dávaj. A ty jak mě štvou. Je to hrozně rychlý. Už to není takový to bojování neustálý. Tady prostě si jde člověk trochu natěžit a už má levely. Tak kde seš ty šašku? Počmáranej. No. Tak já se jdu asi vyspat pro dnešek a uděláme tu bránu do Netheru. Ještě nevím kde. Možná já ji udělám asi do podzemí. Ať je sranda. Tak. Jo, kýbl mám, ještě jeden kýbl. Ne, 3 potřebuji na kýbl. Můžeme si udělat pak sněhuláky. Tak, kýbl. Teď jdem trochu něco vykopat. Pak já bych tady mohl udělat takový jakoby výtah, že bych prostě tam akorát skočil, ale nevím kudy. Tudy by to bylo docela dobrý, jak já udělám. Ne, tudy ne. Tudy by to bylo špatný, uděláme to... Tudy má. Tady tomu se říká kamikaze. Dobrý. Shit. 3, takhle. Hop. To jo, neustaví. 2, 3. Tak, a teď to tady vykopat. Nám už uplynout časový limit, tak já to tady ukončím a příště se tady uvidíme. Tak nazdar.